minulém díle jste viděli. Ouu, hlavně mě nikdo nesražte, prosím vás. Dohaj, no já to věděl, že jo. Prostě mě srazej, že jo, jak jinak taky. Jo, British Supercars, Tuner, jestli tam půjde utunit Aston Martin, tak vás je takový, jakože se to nutí. Kdyby se to naprali do tý... Nebo bychom zjistili, že ještě je druhý kolo, já bych hrábil. Brzdíme hezky, no. Aha, tak to jsme trošku přehnali, ale my ho tady hezky odřízneme takhle, no jasně, že jo. Dobrý. Čau, já jsem Seneček 11 z GameKeepers.cz a já vás vítám u další Let's Play na hru Test Drive Unlimited 2. Budeme pokračovat v Championshipu High a jedničce a začneme tadyhle asi docela náročným závodem, ale začneme tím eliminátorem 19,8 kiláků. Vypadá to, že to kolo možná nebude až tak velký, ale uvidíme. Nebo ten okruh teda. No, uvidíme. Vyřazovací závod. Tak to bude zajímavý. Schválně, kdo bude první vyřazený. Adam? Možná Adam. Stuart, co se? Stuartík. To je ve všech závodech teda. Všichni jsou tam stejní ve všech závodech, protože to jsou stejní lidi pořád. Úplně se tam zase podělal zvuk, ale naštěstí pak se to vychytalo zase. Takže dobrý. Tak to bude zajímavý. Stuartík je druhý. Ale to ne moc na dlouho. Tak. Možná, že tenhle eliminátor nebude, já bych dával ty eliminátory za víc peněz než normální závody. Jakože když tady jsou normální závody za 10, tak bych eliminátor dal klidně třeba za 15, protože ty eliminátory jsou vždycky na díl. No, tak to prostě tak nedal, když jsi řekl, ale tak prosím vás, já chcete ještě víc, jo. Buďte rádi, že jste něco dostali. Tady je super, jak je to rovný. Musíme pak vyzkoušet, jo, fakt, za každou cenu dát úplně maximálku tím někdy. Jo a já jsem četl předtím komenty před chvilkou a někdo jste mi tam psal k nějakému dílu, že bychom si pak mohli zajít na plastiku. Jako ne my, jako v reálu, ale myslím jako tady ve hře. Takže myslím si, že bychom to mohli udělat. Nevím ještě jestli v tomhle díle, ale mohli bychom, aby jsme si opravdu udělali toho charaktera prostě originálního, protože tam od začátku jsou vždycky takový stejný a většina lidí má úplně stejný charaktery, protože se jim s tím nechce dělat, co to je tohle, dělej. Jeď! Super, tyjo. Ach jo. No, třeba ještě dojedem. A prostě... Měli bychom to ještě víc přizpůsobený. My jsme se, myslím, že změnili teda vlasy, ale... Kdybychom se změnili i... prostě celkově prostě tvar hlavy, já nevím co všechno. Možná bychom to dělali podle sebe, možná ne. My jsme si to prostě nějak změnili. Tak by to nebylo špatný. A s tím, že se nám tam možná už odemkly i nějaký vlasy, tak možná bychom si mohli koupit i nějaký nový oblečení, třeba já nevím co všechno. Takže by to nebylo špatný. Takže možná, nevím jestli v tomhle díle, ale prostě v nějakém díle to snad uděláme. Ne, zase tadyhle úplně narazím. Jač, ty kráme, jeden, tyjo. On to není ještě takový kráma, ale tak... tak teď je to úplně v háji, že jo. No, tohle je úplně nejhorší tam ten plot, protože člověk se tam úplně zarazuje, tyjo. A my jsme už čtvrtý, tyjo. Jsme úplně podělali, já mám dojem, že asi bude nejlepší to restartovat ten závod. Se tady vymlátíme, že jo. Kež by se, tyjo, Stuart vymlátil. Stuartík. Jeď. Musíme Miami předjet za každou cenu. Aspoň Miami, tyjo. Stuartíka nejlíp taky, tyjo, ale aspoň Miami, když ne Stuartíka. Kdyby jednou byl Stuartík před náma jednu pozici, tak by to určitě nevadilo, ale... Když už jako tak Miami předjet by nebylo špatný. Vypadni Miami. Tak. Tady brzdíme hodně. To je to hodně? Jeď! Ach jo. Tadyhle to je úplně debilní. No, Rian se tady taky vymlátil, ještě do nás narazil, že jo? Jasně. Jsem to začal říkat ještě dřív, než se to stalo, protože jsem tušil, že se to stane. Já jsem si říkal, no tak jako, když do nás nedorazí, tak řeknu ještě těsně, stihnu tam vložit to slovo těsně. No to je jedno. No to úplně máme to úplně nejvíc v háji. Ne, jeď, prosím tě, jeď. Tadyhle ten závod úplně poděláváme. Tak. Jeď. Té svindory musíme úplně dojet, nejvíc. Tak, co máte vůbec? Myslím, že Koenigsegg
Možná. Uvidíme. Hele. Jo, oni se do sebe naráží, to, tak to mě přilepší, protože tohle je, tohle je to místo debilní, no jasně, že jo. Jeď. Vypadni, Miami, upřímně fakt jako vypadni. Upřímně fakt už mě lezeš na nervy. Stuartík taky. Vypadni, Miami. Ty nevyhraješ tady ten závod, nebudeš na druhý pozici, maximálně tak na třetí. A ani to ti moc nepřeju. Ne, proč to jde takhle do smyku, ty jo? No jasně, zase s Miami před náma, jak se to stalo tohle jako zase? Tak by se mohl vymlatit Stuartík aspoň, ty jo. Ach jo, Miami. Jeď. Tak tady úplně musíme dohnat, že jo, úplně předehnat. Makej. Že ta Miami se tam nějak zázračně dostala před nás, jo. Makej. Musíme dohnat. To jsme zameškali. A tady brzdit hlavně. Konečně jsme nějak rozumně zastavili, jo. Aspoň nějak. Ale jestli se tady vymlátíme zase, tak už mě to naštve. Ej, ona se tam vymlátila, Tess. No tak Tess už je v háji. Ale Stuartík pořád je nějak vepředu, jo. To se mi nelíbí. Ne! Proč? Proč prostě o tu lampu se musíme přizabít? Už několikrát jsme jí Miami předjeli a ona nám zase předjela, ale teď úplně masivně a už má úplně náskok. Takže teď je to úplně v háji. Teď jsme to fakt podělali. Teď už ji asi nedojedem. Nevím, co bychom teď museli dělat, aby jsme jí zvládli dojet, jo. No, zase ona nám ujíždí naopak spíš. Dělej. To je úplně v háji. 12, plus 12, jo. Plus 12 oproti, ale Stuartovi, no. No jasně, že jo, ale jo, nebyl to úplně špatný nápad, protože jsme si teď trošku získali pozici, ale teď musíme rychle makat. Rychle, narvem se před ní, je to důležitý. Super, tyjo. Třetí pozice, výjimečně to tak necháme asi. Budeme mít i tak, o 10 bodů navíc, z nějakého důvodu Stuart není první, teda druhý vlastně. No prostě, si to tak necháváme. Výjimečně třetí pozice, no. Tak dáme teďkon speed, tam to musíme úplně vychytat nejvíc. To jsou úplně takový nejvíc vychytaný závody. Teďka je tam jenom jeden ten závod na čas, takže si to můžeme dovolit. To si jenom myslíš, to strašně jakože, ono strašně tam jakože říkal jako nějaký televize, nebo se tam strašně se vytahuje, jakože úplně super, že jo. A jako chce to vidět, jaký můžou porazit, někdo vůbec to YouTube. Jedem. Že by jsme byli na dobrém místě, konečně na dálnici, že by. Ale jsou tady kolem jedoucí, to je super. To jsou snad vždycky u toho závodu spíš, protože jinak by to nemělo snad cenu ani skoro. Blbá zatáčka, teda blbá značka. Neměli jsme zabočit radši, protože tohle je úplně debilní asi. Co jsme, kudy jsme to vzali, tyjo. No, možná, že ne úplně. Je to dokonce úplně nejvíc luxusní. Počkej, my jsme jeli do protisměru, to jsem neplánoval. Jeď do háje. Prostě jděte do háje všichni. Úplně všichni, já tady úplně všechny úplně. Úplně zajtu. Tak. A, dobrý. Stočili jsme to na poslední chvíli. Doufám, že se tady budeme moc narvat doprava, asi ne, co. Ale tady můžeme získat úplně nejvíc luxusně bodu, pokud se nepřizabijem o někoho. Já nevidím, jestli tam někdo je nebo ne. Doufám, že ve středním pruhu nikdo nebude, dobrý. Zatím. Možná jsme někoho přeskočili. Co to je? Jak za to... Za to nemůžu. No tak to teda ani náhodou. Jakože to fakt není fair tohleto. Invitation? A teď ne. Tak, replay. Kdybych dal omylem pokračovat, jo. Jako tam to je dobrý místo, akorát tam tyjo, ten kopec, to fakt to jsme měli radši přibrzdit. Možná, že tu stočíme tam. Tam je totiž takový docela dobrý místo, mi to aspoň tak přijde na první pohled, tak uvidíme, jestli to bude opravdu lepší nebo ne. Ono kdybychom býval zabočili nějak, aby jsme nebyli v jedné lidi do protisměru, tak
Už ono to by to moc lepší stejně nebylo. Aspoň jsme teď nikoho nesejmuli, ale já bych zabočil tadyhle. Ne, tady ne, tudy, jeď. A teď makej. Tady doufám, že bude dost rovinkat, jo. No na té Havaji jsou dost rovinky, no, ale někde může být výjimka, ale doufám, že jsme si vybrali dobře teďkon. Mohli bychom, hele, ještě jsme tady nejeli, koukám. Podle toho, jakže to tady není prozkoumaný. No, tak to jsme si nevybrali úplně nejlíp, teda upřímně. Jeď. Teď to musíme úplně naspeedovat. Úplně nejvíc, jo. Doufám, že to tady budou dost rovinky. No, super zatáčka, že jo. Ne, nejeď tam, prosím tě. Ne! Já to se vám vykašlu. Ach jo. Znovu. Pojedeme, jako jsme jeli předtím. To bude lepší. Jeď. Ono to nějak zvládnem, no. A doufám, že tam teď invitation nemůžem. Tak. A... Co to bylo zase? Já se fakt... Ach jo, dneska budu fakt naštvaný úplně nejvíc. Mám chuť úplně s něčím hodit, úplně něco rozrvat, úplně, tyjo. To je totiž úplně nejvíc rage hra snad, co jsem kdy hrál, jo. Nebo jedna z nejvíc. Tak, klídek, pohoda, klid. Dobrý, v pohodě, nic se neděje, všechno je dobrý, hele. Všechno je v pohodě, tady si to hezky dáme a... Hlavně se ne... Ono se tady může přizabít totiž úplně o ty... Tak, dobrý. Já bych zabočil doprava, schválně. Jo, doprava tady... To nebyl dobrý nápad. To vůbec nebyl dobrý nápad. Proč jsme to vzali tudy? Mi vysvětlete. Prosím, ať se tam dá ještě najet na tu dálnici nějak. Prosím, ať se tam dá najet ještě nějak. Super, ještě invitation. Dobrý, tak to vezmu tudy, ale to nám to asi moc nepomůže. Tady to máme totiž úplně v háji. No, zkusíme to nějak aspoň tady tudy vzít. Ej lidi, když vám to nepřijímáme, tak pochopte, že nemůžem. Tak, tak, doufám, že se tady nepřizabijem. Dobrý. Jeď, musím dát přes 1500 a nějak, ještě nějaký drobný, tyjo. Dobrý. Fuj, super. Tak. Jo, dobrý. O dost jsme to dali, tyjo. V pohodě, tyjo. I tam je i video replay, to jsem snad nikdy nepoužil, tyjo. Tak, já myslím, že dáme teďkon speed trap. To bude možná taky trochu rage. No, jako všechno v téhle hře. Ale tak uvidíme. Zase invitation? Ne, kámo. Jako vážně? Ne. Já si to normálně nějak bloknu. Já si to fakt normálně bloknu. To není možný. Tak. No to si to tam radši nechám takhle. Aha. Jako vážně. Jako vážně už, jo. Tak tady to zastavujeme, tak. Co tam oni dělají? Neříkej, že si to zkracujou přes trávu hlavně. To by moc k ničemu teda nebylo. Jo, tu dvojku bysme mohli dát docela luxusně. Oni pojedou do Vígdy asi až, ale... Jestli to projedou tadyhle tudy, tak jsou úplně debilní. No, dobrý. Docela jsme to dali luxusně. Ne, jeď, prosím tě, jeď. Tak. Tady si to zkrátíme, teda nevím, jestli to je úplně zkrácený, ale tak asi jo, lepší než to objíždět asi. Asi jo. Jasně, že jo, jasně, jeď. Teď tady musíme rychle jet, jo. Tak, trojku, je tam už nějaký rekord, ale my dáme vyšší určitě. Luxusně dáme vyšší. Tak, čtyrku. A teď hlavně, ať do nás nikdo nenarazí, jo. Nesmí. Miami, ne! Ne! Dobrý, tak to bylo teda hodně natěsno. Fů. Pětkou, tu vezmem tudy výjimečně. Výjimečně, jako kdyby jsme to dělali každý den, jo. Tak znělo, jako kdyby jsme vždycky jezdili tudy a
Ne, říkej, že nás tady hlavně někdo sejmou, oni se tady úplně zabarikadují určitě. A dobrý. I tak jsme dali luxusní rekord. O to koko, co tady děláte zase? Adamku. Jsme první, ale ještě máme času tady, tyjo. Oni si neříkej hlavně, že se jdou zlepšovat výkony. Někdy dají úplně málo času a někdy dají úplně maximálně super, úplně ultra. Tak já jedu za nima, no. Nevím, kam oni jedou teda, já jedu prostě sem rovně. Pam. Tak, úplně to tady stočíme nějak, úplně tady to taky stočíme. Oni si jdou vylepšovat dvojku, do háje. To se mi nelíbí. Říkej hlavně, že si někdo vylepší. Dobrý, v pohodě. O, úplně jsme to dali jak něco, úplně luxusně. Zase máme úplně rekord, jo. Úplně vedeme jak v okolik bodů, 23 snad dokonce. Máme špinavý auto, jo. O, to knovodí. Tak, poslední závod nám tady zbývá už na A1. A poslední celkově v té třídě A, jo. A to je tadyhle závod na čas, který je dvoukolovej. Do high. Ale je to docela dobrý, no možná. Že to vypadá, že tam nebudou nějaký extrémně ostrý zatáčky. Ale dvoukolový závod na čas, to jsem teda ještě tady nějak moc neviděl. Zmlkni reči a soustřeď se na jízdu. Svojí, až pojedeš. Jedem. Tak. O, to závody na čas byly, jakože třeba víc kol byly akorát v autoškole, ale normálně v šampionátu to jsem ještě snad ani neviděl, tyjo. Tak na té mapě to vypadalo, že tam budou lepší zatáčky, než je tohle. Ale tak fajn. Je, ale nejsou tady mínusy, teda nejsou tady penalty. No luxusní, tak to je mega. Tak to je snad první, tyjo. Žádný penalty, ještě víc kol, tyjo. Tak to je mega. Ultra mega. Ultra super mega. Dobrý. Aha, radši bych si dal trošku pozor. Cože? Víš, to byla jenom značka. To nebyl až takový problém snad, ne? No jasně, že jo. Prostě narazíme za značku a ona nás úplně otočí, tyjo. To bych chtěl vidět, jak by to tak mohlo být, jo. Schválně, pak se zkusíme podívat na to video, jakože, jak to bylo schválně. To mě zajímá, zkusíme se na to vzpomenout. Pokusíme se. Dobrý, jeď, v pohodě, nic se neděje, tak, invitation nás tady pořád otravuje aj. Tak, ou, kecáš, dobrý, tak to není dobrý. Jak to, že se nám, tak to, že máme pořád plusy, vždyť normálně, ostatní tam museli úplně brzdit nejvíc, jo? Aha, strom, super. Už asi chápu, proč máme minusy. Teda plusy vlastně. Tak co? No jasně, 10, že jo? No, to nevadí. Tak, 11. Jako třeba nechápu, jak tady můžeme mít najednou 11. Jako takový rozdíl, jak tam můžou být takový rozdíly najednou, z ničeho nic. My jsme snad ani, jakože dvě vteřiny něco, jsme snad ani mezi těma checkpointama dlouho nejeli. To nepochopíte prostě, to je prostě divný úplně. Tak, chce to nějakou zkratku. Tak, druhý kolo. Zase jsme si trošičku vylepšili část, ale to už nám moc nepomůže, jaksi. Brzdíme, tak, jedeme. O, zase jsme to zhoršili, když jsme jeli úplně rychle, že jo? Tak mi řekněte, co jsme tam asi tak měli dělat. Naprat to do stromu, to by bylo ještě horší. Tak, já prostě nebudu pouštět plyn, fajn. No, teď jsem musel přibrzdit, protože bych se tam rozsekal tu zeď a to by zase nebylo moc dobrý. No zase ještě horší, to jsem se fakt měl rozsekat tu zeď asi teda. Dobře, tak příště se rozsekám o zeď, no. Tak tadyhle to teda úplně vychytáme v tom případě. Možná, no jenom, že tady zrovna zatáčka. Že to tady moc nevychytáme. Co to je? Mi řekněte, co tohle je? Bčko. Ještě do řeky? Jsme prostě jeli po střeše a rozhodli jsme se, že dojedeme takhle po střeše až do řeky, to je super. No tak to teda fakt nedáváme teďko. 5 checkpointů za 20 vteřin, nebo kolik. No to je fajn, tyjo. Tak to není úplně nejlepší čas. Ale i tak vyhrajem, hele. To se zabijem normálně. Jeď. Tak jeď, prostě jeď a hotovo.
Fajn. No moc fajn to není. Je to čím dál tím horší. Ještě se zabijem o strom. No. Ach jo. Dneska mi to nejde. Ne. Tak. Tadyhle zabrzdíme. Přibrzdíme, tak. No, tohle, to jsme mohli rovnou vzdát ten závod, jo. Úplně rozdíl jak něco, jo. O půl minuty navíc, no, to je super, úplně to může stočit takhle klidně, jo. A úplně se tady rozsekat od tu zeď, no. Osmý, ještě aby ne, jo. Ale v celkovém závodu jsme první. A pořád máme nás kolik? 13 bodů. Takže pohoda. Video replay. Tu značku, na to se podíváme. Čili, dá se to převíjet? Počkat. Aha, to můžeme takhle, to je luxusní. Podíváme se takhle. Au, kecáš. Wow. Dobrý. Tak to, je, to jsou mega pohledy tohle. Podíváme se odsaď schválně. A můžeme stopnout? Jo. Play. Nemůžeme dát vyšší rychlost, jakože. Je, můžeme to zpomalit maximálně, ale zrychlit to nemůžeme. Nevadí. No, vidíte to? Vidíte to? Neříkej, že to nemůžeme vracet. Já jsem to chtěl, to není fair. Takhle zase od znova, no, 44, dobře. To chci vidět úplně, to chci úplně vidět. Tak hlavně jeď, tyjo. Bylo tam 44, tohle to tím odejdem, to je jasný, no. Tam vidíme i kolik jedeme a to, a kolik máme rychle zařazenou. Takže až tam bude 35, tak to stopnem. A snížíme úplně rychlost na, a hezky si to prohlídneme, tyjo. Protože to prostě chci vidět. To chci úplně vidět, jak se to stalo. Sice jsme to viděli, ale uvidíme tam to líp ještě. Vlastně takhle si budeme pouštět každý závod, ne? Radši počkej, dělej! Dobrý. Tak. Zpomalíme úplně na nejvíc a teď se dívejte. Můžeme otáčet? Můžeme otáčet, tak se dívejte. Ale to se otáčíš debilně úplně, co to je? Ne! Co to je? Dobrý. A teď se dívejte, úplně jedem. Úplně nejvíc jedem, že jo? Tak. Dobře, tak jsme to zase přehnali asi. Proč to se skrývá, tyjo? To by se nemuselo. Ale už tadyhle už vidím tu značku, vidíte? Tadyhle už je ta značka. Ne, tak kecám, to není ta značka ještě. Ale už tady bude. Brzo. Ne! No! Jsem to chtěl zpomalit víc. No to je jedno, prostě jste to viděli, už to je jedno, no. Takže fajn. Dobrý, prostě next a jedem. Tak jsem rád, že tohle máme za sebou. Co se... A co když žádný nebude? A tak jako samozřejmě, že bude, ale zase v jiných to. Tadyhle to máme úplně, asi žádný Bugatti Veyron, tam to jeho nevyhrajem, co? Nevadí. Já myslím, že jdeme na autoškolu, ale tak to bude totální fail. Protože, vemte si, uděláme nejdřív autoškolu tadyhle, to je na Cčko. Na C3, tyjo. No tak to bude teda něco. Nevím, co se ještě koupíme na tom Cčku. Nějaký PS, takový historický auto. Ono to až tak historický asi nebude, ale prostě nějaký starší auto. Ne, že bychom tam měli s nějakým nějakým autem z roku 1930, nebo já nevím, ale... Prostě nějaký starší auto tam bude. To jsem zvědavý, co tam všechno bude. Vím, že tam je nějaký starý Mercedes. A korveta, ale už si jinak nepamatuju moc, tam je navíc ještě. Když tam to není jako, že by to byly starší než ty C, na ty C40, ale že tam jsou jako, no jako to je co za pohled, ale jako, že jsou výkonnější. To jako necháš zaplý motor, jo. Tady zas bar. Já už se kluci vypadá úplně stejně, to jsem jenom naštěstí, no. O, to je super, tadyhle, jak má takhle část auta, no. Tohle ta korveta tam přesně je, no. Ty úrovni. Fajn.
Tak to bude teda, tohle to bude možná total fail, tyjo. Jasně. A je, už se bojím. Snad se nemáme čeho bát, jo. To zvládnem. Hlavně, aby se to neprotáčelo. To se bude protáčet, to je úplně jasný. What? Co to je? Tak teď to bude totální nezvyk. No ale totální nezvyk, to bude úplně něco jinýho najednou, tyjo. To snad zvládnem. Slalom a ještě stopka, super, já nemáme na to moc času. Dobrý. Fajn, zvládli jsme to. Další závod, další test, teda ne závod. A je, už se bojím. Zase. To nás nechal jen tak po ulici, prostě zahradí silnici a řeknu si, teď tady bude test pro jednoho člověka, no. A když to někdo zkouší prostě úplně 10krát za sebou a teď tam celý den lidi čekají, když už to konečně skončí, ať můžeme jít domů. Až konečně oddělaj tu silnici, tyjo. Super, že jo, super, úplně. Taky byste byli rádi určitě. Tohle není úplně špatně auto. Teď ani nevím, co to je nějaký Jaguar, ne, mám dojem. Ale mě ať to není starý Aston Martin. Ne, to tady ani myslím, že. Určitě ne, hele, určitě ne. Pak se do těch všech obchodů podíváme, hele. Tady prostě všude to prozkoumáme, tak. Dobrý. Tak, fajn. Dobré. Přibrzdíme a jedem. No tak proč ne, tak aspoň zase budeme jezdit zase pro změnu pomalejšíma autama teďkon, tyjo. Tak bude aspoň změna. Já už jsem se lekl, že se to protočí, ono se to málem taky protočilo, ale naštěstí jsme tomu nějak zázračně zabránili. Takže jsou dvě kola, tak jo, no. Tak to znamená, že tohle to už musí být určitě takový to cílový. Jo, jako myslím, jako, že konec jednoho prvního kola. Ale ne, konec celkově. Ty rychlosti, jak jsou tady úplně nižší najednou, ty Bugatti Veyron, bychom to projeli úplně za chvilinku. Teď s tímhle tady, než se rozjedeme vůbec, tyjo, tak to trvá. Ale tak má to zase svoje jiný kouzlo, že jo, je to prostě z jiný doby taky, no a možná v té době byly i rychlejší auta, ale tak prostě, tohle to je jiná kategorie aut. Tak. Dobrý. Ano, eu, aspoň si člověk víc užije té krajiny a okolí a tak. Myslím, že takový ty, co tady jsou totiž vraky a ty, když člověk poskládá dohromady, tak si z toho může získat třeba kachnu, jako Citroen kachnu, nebo jak se to jmenuje správně vlastně, jestli se to samozřejmě jenom říká kachna, nevím, jak se to jmenuje správně, to je jedno. Prostě kachna. A to všichni znají určitě. A myslím, že Volkswagen Beetle. Asi jo, no ty, a pak jsou tam ještě další auta, ale ty jsou, myslím, že na C2, to dali schválně na C2, aby to nemohlo jezdit tady snímat, což je škoda. Díky. Vážím si toho, no. Feel the grip. Tak, to bude zase něco zajímavého, no, to. Bojím se docela, co nám hodí po tomhle tom autu za auto, tyjo. Určitě nějaký úplně horší zase ještě. Tak. Slalomek, OK. Dobrý. Tak, to jsem teda podělal, dobře. Dobře, dobře, tak teď uznávám, že jsem to vážně podělal. Kolik je tam kol? Není to navíc kol? To tak připadá, že jedině, že by byl cíl na stejném místě, nevím, uvidíme. Dvě kola, aha, super. Tak uvidíme, no. It start se počítá jako první checkpoint, jo? Tak jo. Dobrý. Tak, jeď. Dobrý. Ano, ano. Jsem to ale už měl pocit, že to sejmu, naštěstí se to nestalo. Tak. Dobrý, v pohodě. Ano. Opatrně, hele, opatrně. Tak. Dobrý. Ale tam není pak stopka z toho, že by se to jak přetvořilo, ale to by možná se ani nemohlo. Je tam finish, dobrý. Nevím, jestli to tady vůbec jakoby jde, no tak teoreticky jde udělat všechno, že jo, jako. To by klidně, proč by nemohli udělat, že by se to přetvořilo na stopku, jako. Tak, maka, dobrý.
pohodě. Ještě bude nějaký test s tímhle autem, se pokládám, že jo. Jo. To je asi poslední s tím autem. Tam byla znak brzdy, takže asi budeme tam mít jakože stopnout se. Jak úplně jakože to je stop, jakože dobře zabrzdit úplně. A nebo to úplně debilní zatáčky tady budou, to je taky možná. A nebo po těch debilních zatáčkách ještě bude stopka, to je taky varianta. A bude spoustu možností, co nám se můžou dát, že jo, to je spousta věcí, no. Tak. Dobrý, v pohodě. Přibrzdíme, zabrzdíme. To je zatáčky tady dali, jakože abychom se naučili brzdit v zatáčkách, nebo co. Asi zřejmě. Dobrý. To není dobrý, ale v pohodě, zvládli jsme to. S tímhle autem se to ještě dá nějak zvládnout. Sice člověku malém úplně se to prostě zblázní, ale z toho dostane infarkt, ale hlavně, že jsme to nějak zvládli, jo. Málem z toho dostane člověk infarkt, ale hlavně, že jsme to zvládli, jo. Jasně. Jeden trošku mírně přes stovku, to je tak akorát, že jo, tyjo. Bugatti Veyron jde v zatáčkách i přes stovku, tyjo, a... Ale jo, dobrý, tohle prostě zase má jiný kouzlo, tyjo. Jiný, prostě je to jiný level, tohle. No, ještě si rozmátil podvozek tady, tyjo. Tadam. Dobrý. To jsem, já mám dojem, že ty auta tadyhle na té úrovni taky nejsou úplně nejlevnější, třeba 500 000 klidně nebo tak. Protože to jsou jako veterány třeba. Takže to taky něco stojí, to není jako, že to jsou nějaký starý, nevím co, takže to je levný, protože ono vlastně, jakože od nějakého věku jsou ty auta prostě jakože levný, jakože jsou to starý krámy, ale od nějakého věku jsou zase tyhle ty starý krámy už považovaný jako veterány, jako vzácný. On teda záleží taky, kolik kusů jich bylo vyrobený, pokud je to nějaký úplně vzácný Mercedes třeba, kterýho je jenom jeden kus, tak bude samozřejmě úplně strašně vzácný, že jo. A pokud bude prostě, já nevím, třeba dejme tomu Fabie, si myslím, že i za, já nevím, 20 let nebude mít moc nějakou extra vysokou hodnotu. Ale možná se mýlím. Ale myslím si, že nebude mít nějakou extra vysokou hodnotu. Kdo ví, co bude za 20 let. Vlastně, to si tak si popřemýšlím, co tak asi bude. Díky. Jasně. Tak to jsem zvědavý, co tam budeme mít za auto. A je, no tak Ferrari, jo. Jsem zapomněl, že na týhle... Ano, vidí, člen klubu. Jsem zapomněl, že na týhle tý úrovni jsou i starý Ferrari. To jsem úplně zapomněl. A protáčí se to. Je to sice Ferrari, ale i tak se to protáčí, jo. To i když to bude možná i většina těch starých aut. Ale tohle ještě jde zvládnout, jo, ale... Já bych chtěl hlavně nějaký auto, který se nebude protáčet. Doufám, že tady nějaký takový najdem. Tohleto auto jsme měli před chvilkou, ty, a oni nás teď narvali jako nepřátel strašně, jakože. Jeď. To zvládneme, ale není to špatný auto, jako úplně. Tak. Já nevím ani z jakýho roku tohle může být, ale... Moc nový to asi nebude. Vzhledem k tomu, jak to vypadá. 1970? 60? Něco? Možná. Dobrý, zvládli jsme to docela slušně, teda ještě nejsme v cíli, ale... I tak si myslím, že jsme to zvládli. Dobrý. Fajn. Díky. V tomhle díle se pokusíme tu autoškolu udělat, pokud tam nebude ta nějaký extra super těžký něco. Jasný. Tohle Ferrari tu dáme, to bude v pohodě. Jedem. Jedem. Start. Musíme prostě pustit plyn potom na chvílku, aby se to neprotáčelo moc. Kdyby jsme nepustili, tak by to bylo možná v háji nějak úplně, tyjo, by se to otočilo, že jo. A to by nebylo úplně nejlepší. Mě zajímá, o kolik je to rychlejší než tam to auto, co jsme měli předtím. Ale myslím si, že o moc asi ne. No, možná, že jo, asi. No, nevím. Tak, fajn. To, tak to jdlo asi jako... Dobrý, v pohodě. Tak. Opatrně zabrzdíme tak. A tohle auto se mi docela líbí, jakože celkově. Dobře se s tím jezdí. Jsem fakt zvědavý, co si koupíme, ještě nevím. Uvidíme, aby se to hlavně dobře ovládalo. A zároveň to samozřejmě, ale i bylo nějak jako slušně rychlý taky. Aby to nebylo úplně, že to pojede sotva stovkou, jako třeba ten Volkswagen Brouk. Tak, fajn. Ajejda, to co je za zatáčky tohle, tyjo. Jako vážně, nemůžeme to nějak si zkrátit, asi ne, co? Ale to jsou úplně zatáčky, tyjo. Katastrofální. Úplně takový ostrý, tyjo. No jo, no.
A teď jsou i penalty vlastně, tyjo, to je škoda. Oh. Ono tady by to stejně nešlo moc zkrátit, tyjo. To by moc nešlo, jestli by to vůbec šlo. Tak. Ne, prosím mě, ne. Tak dozadu. Dozadu. To prostě nebude couvat. A jako co tohle je? To nemá zpátečku? Neříkej mi, že to nemá zpátečku. Jako co teďkon? Jako nemůžem couvat a nemůžem se vrátit na cestu, jo. Jako vážně. Dobře, tak to budeme muset restartovat, stejně jsme ztratili úplně času, ale tohle to mi vysvětlete, co mělo být, teda jako. Počkej, tak to zkusím, jestli tohle auto nemá zpátečku, tak si ho nekoupím. No to vyzkoušíme, až ho budeme testovat, jestli ho budeme testovat. Teď se s tím nebudeme zdržovat. Možná, že ono to taky může mít deaktivovaný zpátečku na tenhle test, třeba. Ale bylo by to dost debilní. Už jsme to měli dost velkou část odjetou, no, nevadí. Ne, že by to úplně tak nevadilo, ale tak. Dobře, no. Ale kdyby to fakt neměl zpátečku tohle auto, tak bych se asi zbláznil z toho. To bych si tohle auto fakt nekoupil potom. Jestli to teda není u všech těch, ale pochybuju by to. Velmi v to pochybuju, že by jako auto dřív nemělo zpátečku, to je blbost. Možná v nějaký úplně dávný době, ale zrovna tohle auto velmi, velmi pochybuju. To fakt ani náhodou, jako jak by s tím, by nebylo použitelný vůbec, jo. Tak. Dobré, v pohodě. No moc v pohodě, ale jo, jakože je to v pohodě, ale to snad budou tam ty debilní zatáčky. No tak už jsem si říkal, že nedostaneme penalty, dostali jsme. Nevadí. Tak. V té poslední zatáčce jsme to prostě museli podělat, jo. Ale my to zvládneme. My to zvládneme úplně. Úplně luxusně se to zvládne. To si to koupím v reálu, tohle Ferrari. A to by nemuselo být až tak strašně drahý. A nevím, kolik to v reálu může vůbec stát, jo. Podle toho, kolik jich bylo vyrobených. A těžko říct, jestli to bude stát víc nebo méně, než v době, ve které se to prodávalo jako nový. No, to je těžko říct. Tady jsme se předtím vymlátili, tak ať se tady nevymlátíme zase. Dobrý. Máme plusy? A jako, co jsme tam asi tak měli dělat? Mi řekněte. My jsme byli rádi, že jsme se tam nevymlátili, tyjo, a to jsme tam jako měli úplně o to šlápnout úplně jakože strašně jakože super, jo, tady prorazíme všechno. No, ještě horší? Ne, vole, to je v pohodě, to je kámoš. Víte co, necháme si tyhle ty testy už na příště. Dneska by mi to fakt hrádlo a to nepotřebujem. Ty, my už máme 2 244 000, můžeme si koupit další Ferrari. Teda další Ferrari, další, no Ferrari klidně taky, ale další Bugatti Veyron. Já se s vámi už rozloučím pro tento Let's Play. V příštím díle doděláme tadyhle ten test. Tadyhle tu autoškolu. Pak si vybereme nějaké auto na téhle úrovni a začneme už nějaký ty závody na téhle úrovni. A já se na vás budu těšit u dalšího Let's Play. Pokud se vám video líbilo, odnechte video lajkem. Pokud chcete být informovaný o dalších videích z kanálu Gamekeeper.cz, tak dejte odběr nebo subscribe. Já se na vás budu těšit. Takže se s vámi loučím a čau.